Máme tu ďalší zápas. Milan Datelinka versus Salčák. Tu by sme možno mohli spomenúť nový projekt s tými stajňami, keďže nastupuje prvý zástupca. Páčte, necháme Salčáka a potom to necháme na Datelinku. Áno. Salin, jeden z mužů, kteří jde dnes, nechci říct úplně zachránit kariéru, ale znovu ji nakopnout. Do tohoto snově naladěného stadionu, kde už se teď tísní něco přes 7 tisíc fanoušků. Celková ta kapacita při tom setupu je přes 11. Jenom na ploše pro vaši představu je 1600 lidí. Tento zápas má také specifiku, čo jsme se aj spolu rozprávali, že oni mají dohromady odkúkaných nejakých 12 zápasov, ale ani jeden ešte neodzápasil plné 3 kola. Vždy buď knockoutovali, alebo boli knockoutovali, alebo utiahnutí, takže ak by sa im to podarilo tentokrát, tak by to bola premiéra pre oboch. A keď si myslím, že obaja sa budú snažiť ukončiť toho supera skôr, tak uvidíme, ako nám vystrelí tento zápas. Salčák je známy svojím najrychlejším knockoutom druhej sérii Octagon výzvy. Je to tak, 9 sérii, to sa bude ťažko prekonávať. A Datelinka je zase známy tým, že spolokom mi dokáže hodiť triangel. Už z dúhovej cesty. No, je to po hříchu jediné vítězství Salina. To slavné KO. Je to bývalý amatérský mistr České republiky v MMA, bývalý amatérský mistr České republiky v thajském boxu. Měl všechny předpoklady, ale tak nějak se ta kariéra prostě zatím nedaří. No a tady je muž, který roztleskal hodně arénu už jenom tím, že vychází na scénu. Borec, kterého mají diváci rádi, protože vždy předvede zápas. Tak. Datelinka je jako první účastník dnešního večera, který nastupuje za s tím Remaplast. Je to taky nový projekt. Přesně tak. Nový projekt jednotlivých stájí. Jenom chtěl jsem nechat tu atmosféru trošku vyznít, jak si Milan naplánoval a pak se tomu budeme věnovat. Dobre. Tak Milan Datelinka se vrací po hodně dlouhé době. Měl své potíže v přípravě zdravotní, finanční, ale to prostě k té cestě MMA zápasníka taky pořád tak trošku patří. Na poslední zápase myslím, že to je handar, ne na štvorke, ne? Přesně tak. A jak jsi říkal, startuje za Remaplast tým. Což je první z těch týmů, které se dnes představí a budou bojovat o poháru konstruktérů, když to takhle přirovnám k Formuli 1. To znamená, jakákoliv firma se může vlastně zapojit na každý turnaj, si vybrat dva bojovníky podle jejich různé úrovně a samozřejmě ty přizvat na ten daný turnaj, pokaždý to můžou být jiní, do svého týmu. No a pak ti bojovníci bojují pod jejich vlajkou, pod jejich barvami o body do toho poháru týmového. Myslím si, že to je velmi zajímavý projekt, jak říkám, nejlépe se to opravdu přirovná poháru konstruktérů ve Formuli 1. Tak. Víc to vtahuje diváka do hry, víc to vtahuje ty jednotlivé týmy do hry a samozřejmě borci jsou za to taky finančně odměněni. Takže je pro ně zajímavé být atraktivní pro ty jednotlivé firmy. Zkrátka mělo by to mít pouze plusové známky. Diváci budou moci sledovat i to bodové hodnocení, které je vždy trošku jiné.
Tak bodové hodnotenie za výhru KO má tým 5 bodov, za výhru na bodové rozhodnutie 3 body a za prehru 1 bod. Bude sa to robiť systémom tabulky, kde si to budú môcť diváci skontrolovať, ktorá stajňa je momentálne najúspešnejšia a tak ďalej sa do toho zapájať a fandiť svojim borcom a stajne ich budú podporovať, aby mohli predvádzať tie najlepšie výkony, takže myšlienka to je pekná a uvidíme, ako sa uchytí. A tu máme ešte raz oboch borcov. Vekový rozdiel 12 rokov, prospech Ďatelinku. Skore 4-4, 1-3, ako som hovoril, ešte ani jeden z týchto borcov neodzápasil zápas dokonca do bodového rozhodnutia. Takže máme sa na čo tešiť. Dámy a pánové, čeká nás další zápas. Tentokrát střední váha 84 kg, 3 kola po 5 minutách. Vaším rozhodčí v oktagonu je Jan Hudák. Pojďme si znovu představit oba borce. Nejprve Modrý roh. 34 let, 189 cm, 84 kg. Reinders MMA tým pod trenérem André Reindersem a Lukášem Bártou. 4 zápasy, 1 vítězství, 3 porážky. Amatérský mistr České republiky v MMA a v thajském boxu a také držitel nejrychlejšího KO v historii oktagonu 9 vteřin. Dnes večer za Českou v modrém rohu Pavel Salín Salčák. Červený roh, 22 let, pod CSV Slovákia, 188 cm, 84 kg, pod trenérem Robertem Gajdičarem, 8 zápasů, 4 vítězství, všechny ukončené před limitem, 4 porážky. Účastník první série Octagon výzvy, dnes večer za Rema Plus tým a Slovensko v červeném rohu, Mr. Comeback! Milan Ďatelinka! OK, chlapci, 3x5 minút, celý ten čas chcem vidieť čistý, férový a aktívny boj, nič viac. OK? Pozdravte sa, do rohu. No a jdeme na to. Komu se ten restart povede lépe? Je to zajímavé, že ten souboj těch dvou účastníků Octagon výzvy první a druhé série se odehrává týden předtím, než vykopne třetí série svůj život, nebo než uvede svůj život v chod třetí série. Salin šel do 84 kg v té sérii, Ďatelinka do 77, ale vrací se zpátky jako střední váha. Jsem mu říkal na váze, jsi jenom odplivl, ne? A seš tady, on říkal, no taky jsem musel trošku zhazovat. No, tak. Ale vypadá Milan velký. A je tohle, je ten jeho high kick. Dívá se na low kick a krásně to překlopí. Salín to vůbec neviděl. Ale ustál skvěle. Tak, tak. Lejsek by o tom mohl rozprávat. Tohle Ďatel fantasticky umí. Ovšem naposledy, když jej Kicič porazil, tak to bylo velmi podobnou technikou. Teď přiskočená přední. Tvrdé lokty. Salín to zkouší svázat. Ale je ve velkých problémech. Salín dělá, co může, inkasuje další a další údery. A už se tomu trošku podvolil při tom pokusu stát. Ďatelinka je zasypává. Některé údery jsou tam na hraně. Tohle už je v podstatě bez obrany. Ďatelinka jede, zkouší to ukončit za každou cenu. Tak ale Salčák snesl nesmysl a teď má možná šanci na to ten zápas ještě prodloužit. Otázka je, jak je otrasený, protože... Ale krucifix, pozor. Výbornou pozici. A Salčák si odklepal. Milan Ďatelinka se vrací jako král a hele, dnes večer poprvé na nohu. Tak ho zmáznul, jak hovoríte. Tak je to tak. Absolutně dominantní výkon.
extrémna agresivita na tej zemi, ale aj výborná kontrola, nenechal si ho nejak újsť pod seba. Výborný výkon, výborný výkon. Tady vidíme ještě jednou to ukončení. Možná by jsme chtěli vidět, jestli režie ještě najde ten high kick. Máme trošku času, pojďme se po něm podívat. A dát si ten zápas celý. Tohle to už, už je přesně tak, ta přední a to finále. Ale kdybychom se ještě vrátili v čase a našli ten nádherný high kick, tak to by za to stálo si jej pustit. On vyzeral, že bol trafený čisto, ale ten Salim nejak ho to nerozhodil, tak by som si to tiež pozeral, že či bol len taký štrajchnutý. No, ja mám pocit, tady to bude. Dívá sa dolu a... Á, tak on bol přes ruku, takže áno. Tak sme to krásne nakonec ešte videli, že to nebyl ten úder, ktorý Salina tolik trápil. Tak, tak. Lebo myslím, že keby to bol nebolo cez tú ruku, tak je to čistý knockout, ale... Milan si to nechal na trošku neskôr a absolútne dominantným výkonom poraza Salčáka a jednoznačne si pýta ďalší zápas na oktagóne s nejakým superom, pretože jeho zápasy sú extrémne zaujímavé. Dámy a pánové, v prvním kole Ground and Pound vítězí a znovu se vrací na scénu Mr. Comeback Milan Ďatelinka. Tak Milane, samozřejmě, co jiného k tomu říct, než znovu je tady velký comeback, ty se v tom opravdu vyžíváš? Užívám si to brutálně, skoro rok jsem stál, ale dneska jsem věděl prostě, že vyhrám. Mal jsem to tuto nastavené celý jeden vyjebaný rok a věděl jsem, že každá jedna sekunda tohto skurveného zápasu je moja. Milan se mě ptá, můžu trošku hřešit? Já říkám, dneska může všechno. Dneska ti to i ten nahoře odpustí. V každém případě ve 84 kilogramech, jak jsi se cítil? Bylo to neskutečně fyzické? Šlapal jsi jak rozjetá mašina? Zůstaneš v té střední váze? Vyhovuje mi to viac. Budu možno těžší supery, ale například teraz jsem robil do 2 kg jsem možno odvodňoval. A těž mi to nebylo příjemné, čiže ta 7-7 pre mě už vůbec. Strašně zle to znášam, takže asi ostanem tuto. Co říkáš na Salina? Není ti ho vlastně trošku líto, takový sympaťák a vlastně zůstává zase znovu poražen? Je to šport, bohužel, takže vítěz musí být jeden a prehratý těž, takže je to šport. Je mi to jasné. V každém případě jsem rád, že jsem tam viděl všechen ten respekt, který k MMA patří. Co dál? Co s tebou dál? Budeš připraven hned na další turnaj, nebo jak to vidíš? Pravdepodobne uvidíme, no. Nechám to ešte na tebe, na Palinovi, ale som stále pripravený, takže určite sa budeme vedieť dohodnúť. Možná je to otázka na diváky, jestli by ste chteli vidieť na Oktagonu 10 Milana Ďatelinku v nejakém zápase. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne mojim trénerom, sparingom. Veľká vďaka patrí taktiež tebe, Ondro, tebe, Palino, že ste na mňa počkali, vedeli sme sa vždycky dohodnúť. Strašne som rád, že som mohol zapasiť na takýchto akcii, ako je táto. Každú jednu sekundu som si chcel tohto zapasu užiť. Či by som mal vyhrať, či by som mal prehrať. Ďakujem každému jednému, kto ma podporoval. Či Palo, Michal, Boro. Ďakujem všetkým každému jednému, kto sa podielal. Takisto moji sponzori, ostatní batery, každý jeden, čo sa podielal na mojej výhre, tak tomu ďakujem. A vám všetkým, že som si užil tento skvelý turnaj. Ďakujem. Mr. Comeback, Milan Ďatelinka, gratulujem, fantastický výkon. Piráte, neutečeš mi v O2 aréne. Nejlepší bojovníci z domácí scény. Šampion Fight Nights. Šampion Bellatoru.
Zápas o titul. OKTAGON poprvé v O2 aréně.